dobrý den. Přinášíme vám nejdůležitější události ze Zlínského kraje. Dříve narození z různých koutů jihovýchodní Moravy se sjeli do Boršic. Tradiční a oblíbené setkání pro klienty domovů pro seniory s názvem Barvy života opět uspořádal Zlínský kraj. O tom, že se seniori chtějí a také umí bavit, není pochyb. Dokazují to i na Barvách života, akci, kterou už 11 let organizuje Zlínský kraj. Klienti domovů pro seniory z širokého regionu se 21. října sešli v Boršicích u Buchlovic. Dnes se zúčastní klienti z 13 domovů a celkem očekáváme účast asi 300 seniorů na této akci. Ta akce je taková napůl přehlídková, napůl hudební. O program se z velké části postarali sami seniori. Během přehlídky se postupně představili zástupci domova se zvláštním režimem Kvasice a domovů pro seniory z Rožnova pod Radhoštěm, Karolinky, Uherského Hradiště, Buchlovic a Nezdenic. Tetka zrovna utírali prach ze skleněného příklopu na panence Marii Hostinské, když učuli brznu dverca a vůstrty sa jim derů z velikou řečů, žebračka frgálka, známá klebetnica a dohazovačka. Akci zpestřil také soubor Děcka z Buchlovic, dechová hudba Buchlověné a ženský pěvecký sbor Ladies Budu z domova pro seniory v Buchlovicích. Svým vyprávěním a písničkami potěšil seniory také skladatel a zpěvák Jiří Helán, který se Barev života neúčastnil poprvé. V loňském roce jsem měl premiéru a hodně mě to naplnilo. Prostě je vidět, že seniori, když prostě mají tu možnost, tak dokáží být prostě skvělí, skvěle se bavit, něco také si připravit pro nás, kteří to sledujeme, jak se říká, zpozdálí. Zlínský kraj se snaží dělat celou řadu akcí pro seniory právě s tou myšlenkou aktivního a pozitivního stárnutí, takže kromě této dnešní akce Barvy života děláme celou řadu turnajů v petangu, pořádáme seniorské konference ke dní seniorů a teď třeba projekt určený seniorům zaměřený na prevenci nekalých obchodních praktik, který se jmenuje Seniori a jejich bezpečí, takže si myslím, že se Zlínský kraj v rámci možností a sil snaží nabídnout hodně akcí. V porovnání s ostatními kraji máme vysoce početnou seniorskou populaci mezi občany Zlínského kraje, takže si myslím, že je i zapotřebí jim věnovat dostatečnou pozornost. Přitáhnout děti ke sportu a rozšířit fanouškovskou obec prvoligového týmu 1. FC Slovácko. Takový je cíl projektu, jehož iniciátoři objíždí města na Uherskohradisku a organizují tady zábavné fanzóny. Prvoligoví fotbalisté z Uherského Hradiště přišli se zajímavým nápadem, jak přivést děti ke sportu a fandy na stadion. Rozjeli projekt s názvem Slovácko Slovácku, se kterým objíždí města a budují v nich dočasné fanzóny. 21. října se přijeli představit na radnici v Hluku. Já si myslím, že to je projekt velmi záslužný, protože sám fotbalu fandím a vím, že je potřeba, aby mládež chodila na fotbal, aby se zajímali o sport. Ti žáci tam dojdou třeba fotbaloví a aspoň budou vidět své vzory budoucí, které na ligovém trávníku uvidí v Hradišti a nikde jinde v okolí. Do Hluku zavítal i 21-letý Jakub Prajza, který si prošel také A týmem. Místo starostovi Janu Šimčíkovi předal dres celku 1. FC Slovácko a pozval ho na nejbližší zápas s Jabloncem. Pocházím právě tady z Hluku a k fotbalu mě přivedl můj taťka. Už od 5 let jsme tady chodili na tréninky a vlastně tady začal můj fotbalový život. Iniciátoři projektu Slovácko Slovácku zvou příznivce fotbalu v úterý 27. října do fanzóny ve sportovní hale v Hluku, kde se uskuteční nejenom hry s balónem nebo setkání s prvoligovým fotbalistou. Připravíme pro děti různé atrakce, mám tam nějaký skákací hrát, máme tam nějaké měření sílu kopu. Je to vlastně spojené nejenom s fotbalovými aktivitami a chtěli bychom děti pozvat tuto fanzónu, která je jakousi pozvánkou na sobotní zápas Slovácka proti Jablonci, který se uskuteční 31. října od 17 hodin a trochu podpořit ten vztah dětí ke sportu, k fotbalu i k tomu našemu regionálnímu 1. FC Slovácko, protože se chceme prezentovat vlastně jako regionální fotbalový klub. Funkcionáři 1. FC Slovácko nabídnou i vouchery na sobotní zápas za 150 korun pro dospělého a dítě do 18 let. V ceně je i odvoz z Hluku do Uherského Hradiště a zpět.
tradiční, komorní a zároveň příjemné atmosféře se těšil vsetínský jazzový festival. Hlavní hvězdou 22. ročníku přehlídky byl mimo jiné i slovenský zpěvák Peter Lipa. Přijel i se svým bandem. Evergreeny, klasika, ale i jazzové fúze soulu a folkloru, hvězdné legendy či improvizace a experimenty. To vše bylo na programu v pořadí již 22. ročníku vsetínského jazzového festivalu, který se konal v sobotu 17. října. Začínali jsme v 18 hodin a do foaje jako vítání příchozím návštěvníkům jsme připravili Zbyněk Turner Company, což je rožnovská formace. V čele se zpěvákem Zbyňkem Turnerem a potom, co naladil příchozí návštěvníky, tak pokračovalo vystoupení ve velkém sále, kde hlavní scénu odstartoval Valašsko-Mezříčský dechový orchestr Jazzušák, který působí pod základní uměleckou školou Alfreda Radoka. Po přestávce, kdy ve foaje Domu kultury pokračovali jazzmeni z Rožnova, vystoupila na hlavní scéně Hanka Gregušová kvartet. Slovenská interpretka je jazzovým objevem posledních let slovenské hudební scény. Ve Vsetíně představila skladby z posledního CD Essence, kterým vzdává hold slovenskému folkloru. Hlavním lákadlem a hvězdou festivalu bylo vystoupení Petera Lipy a jeho bandu. Já tu mám svoju stabilnou kapelu, lebo já většinou se snažím hrát v jednej stabilnej sostave, tak aby ti muzikanti poznali moje věci, aby jsme hrali program, který je mne vlastný, který nahrávám na CDčkách a potom se to snažím prezentovat na koncerte. A většinou je to taká zmes nějakých štandardů, to musím citovat, aby som priznal farbu. A potom jsou věci, které jsem já nahrával a které jsem skomponoval velmi často na texty Milana Lasicu a to je můj základní repertoár. Já už mám z toho dvě kompletné CD existují, to znamená, to je hned 30 pesniček a ještě aj na ostatních projektech mám vždy nějaký ten Lasicov text. Při vystoupení slovenského jazzmana ve Vsetíně zazněly ale i anglické texty skladeb. Z výkonu jazzového mága bylo znát, že tento hudební žánr ho stále baví a inspiruje. No to je na celý život, to je na dlhé trate, to nejsou šprinty, toto jsou maratóny celoživotné. Kto sa raz na to dá, tak väčšinou pri tom vydrží. Sú ľudia, ktorí začali s jazzom a potom sa im podarilo urobiť kariéru populárnu, že trošku odbehli, ale v závere tej kariéry sa opäť vracajú naspäť k jazzu a hrajú jazz a to je jednoducho láska, ktorá nevyhasne nikdy a nesmie vyhasnúť. Našťastie svet ponúka stále nové a nové tváre, nových hudobníkov, nové nápady, nové prístupy, takže je čoho sa učiť a to proste človeka drží na celý život. Jazzový festival má ve Vsetíně tradici od roku 1993, kdy jej založili členové Valašského kroužku jazzového Jazzevčík. Pořadatelskou štafetu po nich převzal Vsetínský dům kultury. My se snažíme po tom, co v podstatě dům kultury Vsetín s městem Vsetín převzali tu pomyslnou etapu v pořádání tohoto festivalu, tak se snažíme přilákat i mladé posluchače k tomuto žánru menšinovému jazzu, čili zveme mladé jazzové muzikanty, aby se mohli prezentovat na tomto festivalu, pokud možno, tak někde z okolí, čili nějakou regionální kapelu, která to vždycky zahájí a poté nějakou velkou československou v podstatě legendu nebo zahraničního hosta. Že tento dramaturgický plán funguje, bylo vidět i v sále, který byl pro tento svátek jazzu plně obsazen. Program Vsetínského jazzového festivalu uzavřel Vilém Spilka kvartet z Brna se svými jazzovými improvizacemi a variacemi zajímavých hudebních materiálů. To byla poslední reportáž dnešního krajského magazínu. Děkuji vám, že jste jej sledovali s námi.